Ahoj, já jsem Filip Duvka a jsem tady spoluzakladatelem oboru GameArt, který vznikl celkem nedávno. Vznikl tím, že jsem já jako učitel motion designu vlastně byl osloven svými žačkami, studentkami, které se chtěly dovědět něco o herní tvorbě. A protože můj spolužák tehdy na vysoké škole, tak vlastně se hrám zabýval, tak jsem Dominika Konečního oslovil a zeptal jsem se ho, vlastně jestli to nemůžeme nějak jako rozvinout, tady tu myšlenku toho vzdělávání. A Dominik v té době, tuším, byl v prvním ročníku bakalářského oboru herní média, nějak, kdy vlastně společně s Vojtěchem Vaňkem jsme domluvili první game jam. A vlastně tak jsme pomalu začali rozjíždět nějaké snahy u nás na škole vzdělávat herní tvorbu. A vlastně v té době můj kolega Ondra Klus, je přítomen, který učil video u nás, tak začal taktéž mě s tím pomáhat a začal vlastně v hodinách, nebo co mi bylo řečeno, tak už začal v hodinách se věnovat i té herní tvorbě a hernímu narrativu. Takže společně jsme začali nějak tak usilovat o to, aby děcka měly možnost se herní tvorbě věnovat. A k tomu jsme založili takzvaný studentský klub herní tvorby, kterým vlastně jsme nějak tak dokázali, že něco takového jsme schopni. A vlastně když tady u nás na střední škole umění a designu, kde se aktuálně nacházíme, pan ředitel nabídl nahradit obor keramiky, tak jsme se nabídli, že bychom zastoupili keramiku a vytvořili nový obor Game Art, který by se věnoval herní tvorbě. A vlastně v průběhu jsme vlastně nabrali Janču, grafičku, která vlastně u nás takhle bude učit. Jo. Ten obor vlastně se věnuje obecně herní tvorbě. O jeho pedagogickou stránku se stará Ondra, který by mohl nějak popsat to, jak ten obor je koncipován. Mm-hmm. Takže, my jsme už poměrně hned na začátku jsme začali uvažovat, jak teda tu herní tvorbu chceme učit, protože jsme si uvědomili, že to je skvělá příležitost ty věci dělat trošku jinak, že můžeme si s tím hrát doslova a že vlastně chceme to zaměřit na to, že nebudeme úplně mít klasické předměty, že není úplně potřeba jako ty věci rozdělovat na jednotlivé dovednosti příliš komplikovaně a na jednotlivá maličká cvičení, které si jenom tak věci zkoušíme. Ale chtěli jsme to pojmout co nejvíc celistvě to jde, a vymysleli jsme si, že budeme vyučovat modulárně v podstatě, že zvolíme jeden jasný úkol na celého půl roku, aby jsme jedno jasné téma, že vytvoříme celou jednu nějakou hru a že na ní budeme pracovat celého toho půl roku a že si jenom rozfázujeme, jako kdy se na ní co učíme, kdy se učíme na tom procesu té samotné tvorby. Že vlastně chceme motivovat ty děti k tomu, že ty věci nevytváří do šublíku, ale že každá ta věc, na které pracují, každá ta komponenta, kterou se musí naučit, se učí, protože chtějí něco vytvořit. Že chtějí mít nějakou super finální hru, kterou si sami vymysleli, která bude taková, jaká oni chtějí, která bude mít všechny ty komponenty jako funkční, díky tomu, že na ní měli dost času, protože ji vytvářeli celého toho půl roku. Takže jsme začali plánovat, jak něco takového uskutečnit, ale je to poměrně náročný proces, protože vlastně se musíme zhodnout nejdřív my samotní jakoby na tom, co všechno jakoby se tam musí stát, jaké fáze a co je pro tu hru samotnou jakoby důležité, kdy se co naučit, čím začít a čím skončit, protože každý z nás má úplně jiné jakoby i preference v tom samotném oboru a u těch her se zaměřuje na něco jiného. Takže to obnášelo mnoho jakoby dohadů, že jo, samotném jako game designu. A hádek. Disputací a
dalších podobných jako, horších či lepších forem komunikace, a ve kterých jsme si tyhle věci jako ujasňovali, aby jsme my sami věděli, co je pro nás důležité, kdy, a aby jsme to potom jako mohli celistvě předávat těm dětem v rámci toho každého toho půl roku. Tady tenhle pedagogický plán vznikal tak zhruba 2 roky. A vlastně za tu dobu jsme se tak scházeli po hospodách a tady ve škole a tak různě. A vlastně zhruba tak v půlce té přípravy tak jsme zjistili, že ty věci potřebujeme jako připravit pořádně. Jak pedagogicky, tak nějak i obsahově. To znamená, že musíme mít nějaké zkušenosti. Což znamená, že vlastně všichni z nás tady se snažíme být co nejlepší pedagogové. To znamená, že máme nějaké jako pedagogické základy. A i zkušenosti, ale taky, že vlastně ty zkušenosti musíme získávat v těch hrách. To znamená, že všichni z nás tady máme jako nějakou herní praxi. A třeba kdyby Dominik začal sám sebou, protože ten je asi nejzkušenější z nás. Sám sebou. Tak já jsem Dominik Konečný. Já budu mít na starosti primárně design, samotné herní engine, v kterých už žiju několik let, víc než v normálním světě. A ještě budu mít na starosti zvuk, protože jsem i několik let působil jako zvukař a tak různě. A už jsem zapomněl, co byla tvoje otázka. Ta zkušenost vlastně s tou herní tvorbou, to znamená, ty máš za sebou několik her. Jo, tak já osobně tvořím vlastně jako na 2 úrovních, jednak v rámci nějaké nezávislé scény, kde jsme vydali Hadr a teďka děláme na takové first person puzzle věci, která se jmenuje Repeat. A do toho jsem ještě dělal, nebo dělám vlastně furt ve studiích větších, to byl Hangar a teďka InGame Studios. Ale vlastně v rámci jako nás všech, už jsme se všichni tak nějak jako rozprostřeli, že jo, po celé brněnské scéně. Filip, že jo, funguje furt v Hangáru a Ondra s Jančou, tak dělají v Ashbourne teďka. Jo. A takže to je vlastně nějaká ta obsahová stránka toho našeho vzdělávání, který tady hodláme provozovat. Ale vlastně v průběhu jsme zjistili, že, což jsme věděli na začátku, ale že vlastně škola nemá peníze na to, abychom mohli jako ten obor realizovat po technické stránce. A to znamená, že v tu chvíli vlastně jsme využili toho, že tady v Brně se všichni známe, že vlastně existuje něco jako herní klastr a společně jsme vymysleli způsob nebo vlastně kontakty jsme získali tak, aby jsme se stali jako prioritou Prahy Moravský kraj. To znamená, že jsme vlastně podali žádost, záměr vlastně na nějaký projekt, ve kterým bychom se nezabývali jenom náma, vlastně naší školou, ale abychom pomáhali Moravskému kraji obecně. A vlastně vytvořili jsme projekt takzvaného Centra herního vzdělávání, který právě v sobě má za úkol vlastně vytvořit to centrum herního vzdělávání, vytvořit to zázemí, kde vlastně by to vzdělávání jako vzkvétalo a půjčelo do všech směrů. Včetně jako kdyby nějaké přípravy třeba základoškoláků na studium střední škol herní tvorby, ale i přípravou středoškoláků na studium vysokých škol a tak dále. No, ještě vlastně naše plány byly, který teda trošku zatěla korona, že budeme třeba dělat game jamy nebo různé události, prostě, kterých se lidi můžou jako zúčastnit vlastně. Což je pořád v plánu a teďka vlastně ty game jamy vlastně nasázíme teďka v 2 letech 6. Přesně tak. To shrnul tak, že jsme se dostali do docela dobré situace v tom, že jsme měli fakt štěstí v tom, že všichni ti důležití hráči v rámci toho jako našeho oboru jakoby nás vlastně podpořili a vytvořila se tam ať už náhodou nebo velmi velkým úsilím jako vlastně příležitost, což je jako zdůraznit, že vlastně shodou okolností na škole se otevřela příležitost, ale zároveň kraj se byl velkou těžkou prací herního klastru podpořen a jakoby namotivován k tomu, aby podporoval herní průmysl a herní vzdělávání, ve kterém my jsme jako se velmi rychle díky tomu jako exponovali. Takže firmy jsou natěšené a chcou a pracují na tom, aby nás podpořili a takové vzdělávání vznikalo. Zároveň z druhé strany samotní žáci vlastně byli ti, kteří za námi přišli a celé to nastartovali, takže ten zájem vlastně šel ze všech stran simultánně, což bylo jako neuvěřitelně jako krásná shoda okolností.
Protože tenhle obor vzniká na střední škole umění a designu a vyšší odborná škola, příspěvková organizace. A vlastně naši studenti, byť se ten obor jmenuje Game Art, tak budou procházet různými odvětvími. A tím, že se to jedná o uměleckou školu, tak vlastně i kladem velký důraz na to, že budou umět kreslit, budou umět malovat, vlastně budou pracovat digitálně, s digitální malbou. A vlastně z toho důvodu mezi svými řadami máme Janču Bělež-Bernkop, která se vlastně bude starat o 2D grafiku u nás. Jo, mě jmenuji Jana Bělež-Bernkop, mám to trošku komplikované. A co se týče jako game designu, tak o tom to moje práce úplně nebude a budu se vlastně hlavně starat o to, aby získali nějaké technické dovednosti v rámci různých softwarů od, nemůžu to říct, Photoshopu přes Skritu i různý jako neplacený free verze a plus nějaké dovednosti kreslení, co se týká figury a tak, protože ten game design není samozřejmě jenom v digitálních hrách, ale jen jestli to kluci zmínili, že to budou i tvorba deskovek a tak. Takže k tomu se pojí práce s písmem, práce s vektorovými softwary, práce prostě s obsahem, s textem. Takže o nějaký ten technický základ se budu starat hlavně já. A kluci to budou navrhovat. Já možná taky s nimi, ale... No. My spoustu z těch věcí vlastně soustředíme kolem game designu a obecně toho herního designu, ale vlastně byť si projdou nějakou kreslivou průpravou, tak vlastně si projdou i základy programování. Takže z nich chceme udělat trošku renesanční děcka v tom, jak vytvářet hry, tak aby zvládli vytvořit hru sami. Nicméně se budeme snažit o to, aby vlastně tvořili ty hry v týmech, což pro nás je velmi důležitý a ta herní tvorba v podstatě nejde dělat. Hlavně jde o to, aby se každý vybral tu roli, že? No. Protože to obsahuje i právě přes ty technické věci, jako je programování, tak jsou to různý koncepty, ty kresba, jakoby eventu a tak, je to jako velmi obšírný obor. Takže se to zkusíme nějak pojmout. Přesně tak. Ten plán je takový, že nejdřív naučíme celistvě, že jo, v tom smyslu, že si na začátku si v podstatě vytváří celou tu hru od začátku do konce, jo, prakticky každý sám, nebo jakoby v malých týmech, nebo minimálně každý to musí jako domyslet do konce, ale potom se to víc a víc specializuje, aby si nejdřív vyzkoušeli celý ten proces, aby dobře věděli, co ten proces obsahuje, jak kvůli spolupráci s ostatníma, tak kvůli tomu, aby věděli, na co si mají zaměřit ten svůj zájem a poté vlastně víc a víc specializace a víc jako vlastního, jako abych to řekl, zájmu do toho, jako člověk může projevit a v konečném důsledku ve čtvrťáku už nemusí odevzdat, už může odevzdat jenom to, co ho na té hře baví. Nejlépe ve spolupráci s těma dalšíma lidma v týmu, ale i kdyby to měly být jenom velmi kvalitní koncepty nebo samotný game design, který není potáhlý grafikou, ale sám o sobě jako strašně dobře dokončený, tak je to pro nás obrovsky cenné, aby jsme podpořili každého toho člověka v tom jeho vlastním zájmu. Důležitý asi k tomu je zmínit, že vlastně v jednom našem ročníku je 13 děcek. To znamená, že my tu možnost vlastně máme k tomu jako s nima tak pracovat a vlastně hledat každému z nich nebo s každým z nich tu jeho specializaci. S tím, že teda budou je čekat i obecní, všeobecní předměty vzdělávání, to znamená češtiny, matiky, chemie, fyziky, ekologie tam je. Takže ekonomika. Ekonomika taky. Tělocvik. Jo. Ta jejich výuka je rozdělená tak, aby ty všeobecné předměty, které se učí, aby prostě byly a stejně ty naše byly. To znamená, že každý týden probíhá vlastně stejný princip prostě rozvrhu, kdy v pondělí ráno prostě začnou tělocvikem nebo něčím, ale odpoledne skončí game designem. A některý dny vlastně věnuju jenom tomu té herní tvorbě a některý zase třeba jenom kresbě. Jo? Že vlastně ten rozvrh se vlastně vytvářel v kombinaci s těma ostatníma předmětama tak, aby byly naplněny ty jako požadavky. No? Takže není to tak, že by každý týden vlastně bylo něco jiného. Je to klasická výuka. No?
Je to vlastně, jakoby my máme kontrolu v podstatě jenom nad těma odbornýma předmětama, oborovýma teda, což znamená jakoby samotná ta tvorba her a ty obecné předměty jsou více gesce jako zbytku školy, jo, jakoby předmětových komisí dokonce, nebo něco v tom smyslu, které si sami určují, co je v češtině důležité, ale jeden z našich jakoby vysněných výsledků je i to, že by se nám podařilo ty věci propojit postupem času. To znamená, že pokud budeme psát pravidla deskových her, tak je ideální příležitost na to naběhnout do hodiny češtiny a zkusit jak ukecat češtinářko by s tímhle, aby jakoby jim pomohla ty pravidla jako vytvářet, aby pochopili rozdíl mezi tím formálním jazykem a nějakým jako příběhovým, že dokonce se můžou napsat ty pravidla v různých jako verzích, což se někdy stává. Takže ty příležitosti a propojení tam jsou a budeme je hledat a uvidíme, jak budeme úspěšní. Nemáme nad tím jako moc kontroly, takže to je otázka na budoucnost. My vlastně v rámci toho studia taky po studentech budeme chtít, aby vytvářeli hry, což je vlastně ten princip toho, proč tady jako to je jsou to vlastně jediné. A máme to vlastně vymyšlení tak, že v prvním poletí budou vytvářet deskovou hru, v druhém poletí budou vytvářet vizuální novelu, kde se naučí částečně pracovat s nějakým, nebo vizuální novelu, adventuru, no, prostě obrazový. Jednoduchý 2Dčko, který bude klikatelný. Šoupatelný. Šoupatelný. A ve druháku na začátku budou dělat akční hru 2Dčkovou a ve druhý poletí druhého ročníku budou dělat 3Dčko už. Mm-hmm. First person something. Něco. Walking simulator nebo prostě nějaký procházení. No, my jsme si to vlastně takhle celý jako naplánovali čistě jako kvůli nějakému technologickému skillu, který vlastně naši studenti budou mít. Abychom šli fakt jako postupně, ale ono to vlastně do nějaké míry kopíruje, že, historický vývoj. Takže ideálně se nám do toho vlastně snad podaří dostat i trochu historie vlastně herní. A rovnou si vlastně, i kdybychom nechtěli, tak si prostě na tom budeme ukazovat ty příklady. Že? A postupně asi půjdeme do současnosti. A pak to třeba snad předběhnou. Takže se těšte na hry našich studentů. Vision Game toho bude plný, protože 13 her, každý půl rok, nebudete stíhat. Ani my ne. 26. Ani ty žáci, ty jo. 50 her za půl roku to bude. Pozor, budou pracovat ve skupině. No, to je pravda. To vzdělávání těch našich studentů, tak samozřejmě směřuje k tomu, aby buď šli rovnou do firem, což vlastně my chceme pracovat s tím, že právě ty lokální jihomoravské firmy, tím, jak se známe, jak prostě jsou to vlídní lidé, kteří vlastně stojí za tím, abychom vlastně pokračovali v té naší tvorbě a vlastně vytvářeli ty studenty a ty schopní lidi, tak je chceme zvát právě na prezentace našich her, aby vlastně oni už v rámci toho studia jako začali pozorovat, kdo vlastně má na to k ním třeba jako přijít pak po tom studiu. A zároveň se známe s vysokoškolskými obory, které se herní tvorbě věnují. To znamená, že jsme schopni je připravovat tady na tyhle obory. To znamená, že vlastně ten herní klaster, který tady na té Jižní Moravě funguje, tak vlastně tím, jak se setkáváme, tak o sobě víme, tak vlastně se zveme na různé akce. To znamená, že i naši studenti prostě chodí na prezentace studentů Masaryčky a dívají se, jak na vysoké škole se to dělá a ty sféry se tak prolínají krásně. Ty jejich hry bychom neměli vidět čistě jenom my, jako učitelé, že by to neměli dělat pro nás, což se tak často stává jakoby i ze zkušenosti na těch školách, že vlastně jakoby student vytvoří hru, uvidí to učitel, dá mu známku, hodnocení, zpětnou vazbu a vlastně tím to končí, jo? Což je vlastně jako hrozně špatně, no hrozně jakoby v podstatě už po nějaké době většinou ty studenti začnou dělat věci pro to, aby uspokojili toho učitele, že jo? Protože to je všechno jediná jako věc, která vlastně jako, kterou dostává jako zpět za tu svoji práci, jo? Nějaké jako jeho hodnocení. Takže my to chceme co nejvíc narušit a právě tady ten herní klaster a tady ta spolupráce, kterou jako vytváří
ten klaster a my tím, že jsme ve firmách, je ta možnost zvát ty lidi a co nejvíc je sem tahat, tahat je na ty prezentace, které bude mít online těch deskových, těch jako studentských her a tahat a co nejvíc to jako propojovat, aby ta hra i tu hry samotné máme v plánu vždycky dávat online, aby byly zahratelné, jo, a posílat je kam jen to půjde, kde to jen půjde. Jsme v kontaktu s těmi vysokýma školama, kde chceme dělat jako společné setkání, kde jako studenti všech těch škol se sjedou někde a tam buď dělají game jam, nebo společně si jako navzájem hrajou ty hry. Celá řada jako takových věcí, o takových věcích se minimálně mluvilo a plánují se a chceme je dělat. Přesně tak. Nahledě na to, že to je jako pravidlo téhle školy, nebo bývá to tak, že se chodí na praxi, ne? Což my vlastně no, budeme mít teprve první ročník, takže to je jako všechno taková. Jo. Samozřejmě, pokud to půjde, to nemůžeme dávat jakoby nějak povinně, nebo není to možnost. Jako, máme povinné 2 týdny praxe, což bude takové jakože na ochutnání a jakože nemoc jako zásadní pro ten jejich život, ale pokud budou ochotní využít své prázdniny a budou tady jako a budou mít dostatek věcí, co ukázat těm firmám a budou mít jako tu touhu a sílu jako si tam vlastně si to skrze nás domluvit, jo, s tím, že my jsme jim schopni poskytnout kontakty a oni se musí jako projevit, tak věřím tomu, ale je to mírně víra, ale jako, myslím, že dost založená na jako dostatečně smysluplné analýze, že do těch firm na ty prázdniny budou moct chodit, jo, prostě na praxi. Ale aby se nám pak vrátili. Aby se nám pak vůbec vrátili. Ale tím jsme vlastně uspěli, dá se říct, kdyby se nevrátili. Jo, no, vlastně ano. Je to paradoxní, ale je to tak. Zmiňoval jednu hrozně důležitou věc, že vlastně chcem, aby děcka ty věci, které vytvoří, tak je dávali veřejně, protože přece jenom spálejí na tom po každý minimálně půl roku času, občas možná i déle. A my po nich určitě budeme chtít, hlavně u těch digitálních věcí, aby to dávali ven, aby to dávali minimálně na itch.io. A když nám prostě odevzdají maturitní práci, takže si je stáhneme ze Steamu, tak to bylo úplně. Ale no, protože jako jeden komentář od úplně náhodného internetového člověka, který jim napíše jako v poho, je vlastně mnohem větší motivace, než my jim reálně kdykoliv dokážeme dát. I naše hodiny tak protkáme různýma návštěvama odborníků, kteří se tady v Brně nachází. Ta spolupráce je vlastně jako silná už teďka, protože ty firmy mají zájem o tom, abychom vznikli. Dost teďka tomu vzdělávání se věnuje Hangár 13 v čele s Romanem Hladíkem, kteří vlastně nám pomáhají jako co nejvíc vyjednávat právě i s krajem a dost jako komunikovat v rámci toho vzdělávání a pomáhat tomu. Dokonce nám darovali server, 7 počítačů a vlastně jsou pořád tak jako vstřícní a jako velmi jako umí dobře reagovat, ale samozřejmě to nejsou jako jediní právě, že všichni z herního klastru, to znamená InGame Studios, Ashborn, tak vlastně už jenom tím, že nás vzali na praxe a pak i do jako zaměstnání, aby zvedli tu úroveň té výuky, tak je vlastně krok, kterýho si velmi ceníme, protože chápu ten princip. Z těch dalších firm vlastně i s Bohemia Interactive samozřejmě spolupracujeme, CBE Software, všichni, kdo jsou vlastně v herním klastru, to znamená Honza Zelený a tak. Nejlíp se najdeme asi na stránce gameart.cz dohromady, což tam vyskočí krátký info o tom našem oboru s odkazy na stránky naší školy, kde jsou podrobnější informace, například o talentových zkouškách. Přihlášky se podávají do 30. listopadu a přijímačky samotné probíhají začátkem ledna. V těch přijímačkách vlastně chceme vidět studentské práce, které by měly obsahovat, nemusí to nutně být hry, ale můžou to být věci, které nám ukážou, že ten student je kreativní a že vlastně dokáže nad věcí strávit více jak půl hodinu. A že se nebojí jako zkoušet věci. Čím víc to bude jako zaměřený k hrám, tak tím víc budeme cítit, že jsme schopni mu nějak jako v tom pomoct se zlepšovat. To znamená digitální malba, kresba, i normální kresba, to je vlastně i podmínkou, že tam vlastně musí být kresebný díla.
Ale vlastně i pokud student vlastně pracuje s nějakou, nějakým herním enginem, enginekem, herním nástrojem, lepší, třeba Twine nebo FlowLab, tak jsme velmi rádi, že vlastně už se pouští do té herní tvorby předtím, než jde k nám na školu. Což vlastně není podmínka, ale jsme za to rádi. Určitě jakoby bych zmínil i jakékoliv jako experimentování je pro nás zajímavý. Je ta ochota experimentovat, to znamená modovat ve hrách, i hrát dračák a mít jakoby připravený prostě jakoby mapy a kampaně a cokoliv, jo, nebo dělat kreativu v rámci Minecraftu prostě, jo, kde se dá udělat jako tisíce věcí. Takže jako vlastně všechny tyhle jako alternativy toho, co vlastně jako skoro je nějaký game design nebo toho souvisí s tebe hrách, jako je pro nás jako zajímavé, protože to ukazuje ochotu jít do hloubky ve hrách, prostě jít do hloubky v jakékoliv tvorbě, že ta hra mě nebaví jenom hrát, jenom ji užívat, ale baví mě ji trošku rozbíjet, nabourávat, měnit, dívat se jí trošku pod kapotu a tak. No a hlavně jsme rádi, když ti studenti mají prostě nahráno, když jako jediný nehrajou jenom Apex prostě 6 hodin denně každý den, ale když prostě znají něco z každého žánru, znají prostě staré hry, znají nové hry a no, prostě mají nahráno. Takže budou muset ukazovat svoje Steam účty. To by mohlo být dobrý, no. Jakože fakt, ale to bychom se zase vybírali jako Padle to, co hrajou. Ale to, jak jsou bohatí. Skočí, když byl Space Program, tak ho berem prostě. Tak jo, tak díky moc, že jste řekli něco o oboru Game Art. A přeju hodně šikovných studentů. Děkujem. My víme, že jsou šikovní. Jen je udržet v té šikovnosti. Jediné, co se tady může stát, je, že je zkazíme, jo? No, musíme jim hrozně dlouho lhát v tom, že jako dělat hry není taková zábava, jak je hrát. Ale v nějakém momentu, že se to překlopí a zase to bude zábava. Mm. Tak děkujeme. Děkujeme.